Dneska se společně podíváme na úplně novou sérii pelet, která přichází na trh v letošním roce jako novinka. Jedná se o variantu Sweet Corn neboli sladká kukuřice a o variantu Easy Catch, což jsou pelety, které existují v různých konkrétních příchutích a barvách. Hlavní myšlenkou celé téhleté série, respektive dvou sérií nových palet, je především jejich kvalitní fungování ve vodě a velice dobrá stravitelnost a vysoká atraktivita. Samozřejmě tomu odpovídají i jejich relativně agresivní barvy. Klíčovým prvkem těchto palet je jejich funkce ve vodě. Dneska dost často vidíme na trhu různé v vozovkách barevné a ještě barevnější palety, které ovšem po hození do vody můžeme druhý den vyzvednout z té vody zpátky a ta paleta je v tom stavu, jakým jsme ji tam dali. To jako není svojí funkčností potom úplně paleta. Principem těchto výrobků je opravdu kvalitní a pokud možno rychlý fungování ve vodě, to znamená rychlá příprava krmného místa, vysoká atraktivita, ať už těch kukuřičných nebo těch příchuťových palet. Když to vezmeme postupně, tyto palety Sweet Corn, jak už ten název vypovídá, jsou opravdu sladké kukuřičné palety s velmi příjemným kukuřičným aroma. Vypadá to podobně jako aroma kukuřice v mléčné zralosti, takové to nasládlé, velmi příjemné. Je tam intenzivní žlutá barva, vynikající rychlý rozpad, výborná stravitelnost, protože tam je téměř 100% složení z extrudovaných vstupních surovin. Samozřejmě výroba probíhá na našich vlastních výrobních linkách pod naší kontrolou, z našich receptur, nejde o žádný přebal, překup a podobně. I proto můžeme nabídnout tu konzistenci, to chování palet, který je, řekl bych, trošičku lepší než to, co se dneska v těchto barevných paletách na trhu běžně nabízí. Druhou variantou těchto novinek je ta kategorie Easy Catch, to znamená, to jsou palety, které jsou v různých barvách a příchutích. Máme tady zelený česnek, červenou anglickou jahodu, žlutý ananas a takovou červeno-růžovou oliheň. Všechno je to postavené na esencích, aromatech, které se používají v našich v podstatě nejvyšších řadách nebo příslušných řadách boilisů. Jsou tam kromě plně extrudovaných surovin použity i v nějakém menším množství i další atraktory, protože tyhle ty palety už jsou nějakým způsobem řešené jako příchuťové. Nicméně pořád je tady ten klíčový důraz na to, aby ta paleta perfektně a pokud možno i rychle fungovala ve vodě, a to nejenom ve vodě 20 stupňové, ale i teďka brzo na jaře, kdy vlastně se voda teprve začíná prohřívat, ale pořád je ještě velmi studená. Společným znakem obou těchto sérií pelet, Easy Catch i Sweet Corn, je mimořádně příznivá cena. V podstatě se dá říct, že za velmi přijatelný peníze dostanete nástrahu, která je opravdu spolehlivě použitelná, je výborně stravitelná, je dostatečně atraktivní a i ty atraktory, které v tom jsou použitý, mají jakousi kvalitu. Není to jenom základním způsobem nějaká ovoněná mouka stlačená do podoby palety. Na tomhle tom je ta celá řada postavená a to je mimochodem i jeden z klíčových faktorů, proč ty palety fungují tak markantním způsobem, jak ve skutečnosti fungují. Díky opravdu kvalitně vyřešené konzistenci tyhle ty palety jsou ideální, pokud potřebujete přijít k vodě a rychle založit krmné místo, nebo potřebujete při nějakým dlouhodobějším lovu prostě přemístit nějakou montáž někam jinam a rychle tam to místo provnadit. Rychle a atraktivně. Tahle ta paleta začne fungovat zhruba do 10 minut po vhození do vody. Celková doba rozpustnosti samozřejmě závisí na průměru. Ty průměry u všech těchto řad jsou stejné. Je to 4, 8, 12 a 16 mm. Ty čtyřky se dá říct, že jsou do nějakých 30-40 minut kompletně rozpuštěný. Potom už záleží na teplotě vody, proudění, aktivitě ryb a podobně, ale i ta největší 16 nebude mít tu životnost delší než nějaký
nějakých 5 hodin. Pochopitelně, že hodně studený vodě, v případě nějakého nabustrování a podobně se životnost nebo rozpad té pelety dá podstatným způsobem prodloužit. Všechny tyto pelety se dodávají v kilovém, 2,5-kilovém nebo 10-kilovém balení, kde samozřejmě s nákupem většího balení je ještě o něco výhodnější cena a jednodušší přeprava těchto pelet, protože jedním z obvyklých režimů, jak se tyhle ty pelety používají, je i masivní vnadění, kdy opravdu potřebujete do té vody naházet 20-30 kg nějakého slušného, kvalitního, ale zároveň i objemného krmení. A tahle ta paleta při té ceně je jedním z optimálních řešení v takovéhle situaci.